to mi říkal, že mě podrží, ale mu se tak nevypadalo, že mi to trefilo, nevím, to nevím. Já se to s ním ještě vyřídím. Ten jeden gól jsem dostal, tak spokojený jsem, ale spokojenější by byl, kdybych ho nedostal. Tak od mládí jsem to teda trénoval, vždycky jsem šel s hráčem a doteďka si to jsem tam kopnul, ale vím, že v zápase se mi to asi nepoštěstí, ale já spíš preferuju hlavičky. Když už jsem byl tady, tak jsem to chtěl vyhrát, než to řeknu, takový soutěžový typ a jsem rád, že se to povedlo. Ještě když vlastně Kubal Hůžbina to vlastně tak říkal, víš, co máš dělat, tak jsem říkal, dobrý, tak to bude střela do koše, lehká a vybnit mu šibenici, takže mě překvapilo.